Matýsek se posral. Tohle slavná hláška samozřejmě s tebou mě baví svět. Ovšem, jak to říct anglicky? Skválně, zkuste si to. Great job. Předpokládám, že jste řekli něco jako Matýsek has shit, anebo has shitted himself. Určitě by tam měl být předpřítomný čas, protože teď tady smrdí, proto to has. A teď zdá se, že ani rodilí mluvčí se úplně neshodnou, jestli to má být shit, anebo shitted, jestli to je pravidelný nebo nepravidelný. Každopádně Matýsek has shit, nebo has shitted himself. Případně ještě můžete říct Matýsek has crapped himself. To je takový britský výraz, ten osobně mě zní nejlíp. Jak byste to přeložili vy? Dejte mi vědět. Díky moc.